Scháním něco, co ještě nikdo nikdy neviděl. Urania uvádí. Co je kruci tohle? Je to dinosaurus. Je roztomilý. Jmenuje se Albert. Měl bys o něm říct Vašim. Ani nápad. Nepochopili by to. Albert si vybral mě. Mám za něj odpovědnost. Můj kamarád dinosaurus. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu. Julie hlídá hnízdo. Můžu to taky zkusit, Julčo? No, jasně, že jo, Rolíku. Tady ho máš. Pro pána. Skvělý zásah. Dobijásají. Ludvíku, dneska pokračujeme s opravou střechy, takže budeme potřebovat tady ty tašky, jasné? Je, jasné, Bořku. Určitě gol. Už se řítí po levém křídle. Haló, všichni. Pojďte se na něco podívat. Co je to, Bořku? Koukněte se, co bylo za těmi taškami. Oh, to je ptačí hnízdo. Podívej, co je uvnitř. Vajíčko. Vajíčko? Takové, co si dává Bořek k snídani? Na Rolíku, z tohohle vajíčka se vylíhne ptačí miminko. Ukažte mi ho. Slyšíš mě tam uvnitř? Ty pneumatiky se mi moc nelíbí. Můžou každou chvíli spadnout na hnízdo. Mohli bychom jej přenést někam do bezpečí. To ne, Maxi. Hnízdo nesmíš nikdy přenášet, zvlášť takové, ve kterém je vajíčko. Měli bychom ho nechat, jak je, a snažit se nedělat žádný rámus. Nevím, kde ta ptačí maminka lítá, ale pro své hnízdo si vybrala špatné místo. Podívejte, už ji tu máme. Jestli je tohle ptačí maminka, co jsme pro to vajíčko my? Myslím, že my jsme jeho strýčkové a tetičky. Jú, ještě nikdy jsem nebyla ničí tetička. Takže čeká na nás spousta práce, kromě tebe, Rolíku. Ty máš den volna. Prima, díky, Bořku. Julčo, ty bys možná mohla zůstat a hlídat hnízdo. Já zatím žádný beton potřebovat nebudu. Můžu, Bořku, můžu. To je nádhera. Nic se neboj, ptačí maminko. Postarám se jak o tebe, tak o tvé vajíčko, protože jsem jeho tetička. Dobrá, tak jedem. Dokážem to spravit? Pšt. Jasně, dokážem. No, snad. Nezahrajeme si, Julčo? Nemám na hraní čas, Rolíku. Dávám pozor na hnízdo. Tak dobře. Tak, Luďo, dej sem nahoru ty tašky. Dobře, Bořku. Dokážu je uhlídat? Jasně, dokážu. No, Micko, myslím, že dneska se žádného fotbalového míče bát nemusíš. Dun, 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 dun.
Trochu se nudím. Julča má míč. Žene se po pravém křídle a bude střílet. Hopla! A je to. Dnešní pošta je všechna hotová. Jak pak si vede Julča? Mě nechytíš, Micko. Julčo? Micko? Dobře. Už bývá jenom překonat jediného obránce. Julie to dokázala. Branka je volná. Julie střílí. Julčo, dávej pozor. Hnízdo. Ach, ne. To bylo teda těsné. Julčo, musíš dávat větší pozor, když kopeš do míče. Málem si trefila hnízdo. Micka se tě snažila zarazit. Já jsem se nechtěla trefit do hnízda. Opravdu nechtěla. Byl to jen... Podívej. A teď je ze mě opravdická teta. Dobré ráno, Julčo. Co naše ptačí miminko? Je vážně roztomilé a krásně načehrané. Jeho maminka ho pořád krmí. Podívej. Už je opravdu veliké. Dobré ráno. Dnes bychom měli položit zbytek tašek a opravit komín. Jste připraveni? Ano, jsme. To jsme, Božku. No, snad. Honem, Julčo, je čas vyrazit. Ale já musím hlídat hnízdo. Můžu hlídat já. Dobrý nápad, Béďo. Jen běž, Julčo. Čím dřív budeš hotová, tím dřív se vrátíš. Žádné strachy. Zamíchám ten beton tak rychle, jako ještě nikdy předtím. Už potřebuješ nějaký beton, Božku? Zatím ne, Julčo. Ještě zbývá položit pár tašek. Co se děje? Týna říká, že ptačí miminko už bude moc brzy lítat. Nechci to propásnout. Haló, už budeš chtít nějaký beton, Božku? Zatím ne, Julčo. Řeknu ti, až ho budu potřebovat. Božku! Dobře, Julčo, začni míchat. Jupi! pro pána. Julčo, přestaň. Myslela jsem, že když ten beton rychle zamíchám, budu se moct vrátit k hnízdu. Já tě chápu, Julčo. Jen doufám, že tam zbylo trochu i na komín. Dobrá, to by mělo stačit. Můžu už jet, Božku? Můžu, prosím. No tak jeď. Jupi, už se řídím. Už jsem zpátky. To vidím. Přijela jsi zrovna včas, abys viděla něco opravdu zvláštního. Myslím, že se ptačí miminko chystá létat. Och ne. Hurá, dobrý zásah, Béďo. Ano, výborně. Podívejte, chystá se to zkusit znovu. Chytni ho, Béďo. Věděla jsem, že to dokážeš. Kam pak to letí? Teď, když umí ptačí miminko létat, už žádné hnízdo nepotřebují. Mohou letět, kam se jim zachce. Myslím, že říká děkuju ti. To nestojí za řeč. Bylo zábavné být tetou. Ahoj, Vespolek. Tačí miminko se naučilo lítat, Božku. Odletělo se svojí maminkou, ale předtím mi řeklo děkuji ti. To je skvělé. Možná, že tě jednou přiletí navštívit. To jsem zvědavá, co si bez nich Julie počne. Jsem si jistý, že si něco vymyslí. Já jsem teta. Ano,
To je naše Julča. Pořád by se jen točila. České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Otto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lizet Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001.